botem, kotě, jo. Řekni mi, kdo je tady ten nejlepší pták v celém okolí. No přece já, ne? Vítejte lidi u dalšího pokračování z Angry Birds v Minecraftu. Dneska lidi budeme konečně hrát tady za Chucka. Budeme konečně moci vyzkoušet nějaký ty jeho nový schopnosti, které jsme minule, no, moc využívat nemohli. A rovnou se do toho vrhneme. Nebudu to dneska lidi nějak na začátek okecávat. Takže pokud se vám videjko bude líbit, budu zatraceně moc rád, když tady necháte like. Samozřejmě na Mercedes, tak můžete padnout do popisku videjka. A my už se jdeme do toho instantně vrhnout. Já teda dneska lidi začnu tím, že půjdeme zpátky do mission modu a půjdeme zpátky zase tady do téhletý mise. A jelikož máme konečně Chucka, tak se můžeme dostat do nějakých nových lokací, takže bych právě s tím Chuckem tam do těch lokací právě chtěl konečně zajít. Doufám, že se mi zároveň podaří získat co nejvíc jakoby těch zlatých vajíček. A jelikož máme taky zároveň Chucka, tak to tady můžeme proběhnout jak magoři, že jo. Jak tak koukám, tak tady ty krabice dokáže zničit jenom červený, no tak to by mě nenapadlo. No nevadí, já tady hezky s Chuckem hezky proběhnu, já na nějaký prasata v tuto chvíli úplně totálně kašlu. Takže tyhle ty prasata tady prostě na pohodičku necháme, pravým tlačítkem si otevřeme tohleto a prostě instantně běžím dál. Čau, mějte se prasata, já prostě běžím, nazdar. Hele, vyzkoušíme teda tady tu novou lokaci, že bych teda ty prasata běže jak za mnou, co se tu děje, bože můj, prasečí slavnosti. No, jakože docela jakože šílený, ale už jsem to skoro byl. Tak počkej, další pokus a ne, jak se tam kurně mám dostat přes to, já jsem to nějak zapomněl, nebo já nevím. Let's go, další pokus, pojď. Yes, už jsem konečně na druhé straně. A konečně to tady teda můžeme nějak prohledat. Já jsem strašně moc zvědavý, co tady najdem. Takže schválně nějaký vajíčko nebo nějaká trampoška. Ježíš Marek, kam až to můžu vyskočit, počkej. Jo, počkej, že my půjdeme takhle tamhle nahoru. Jasný. A já koukám, že tam dokonce taky něco. Ale máme tady zlatý vajíčko. Takže děkuju, máme další vajíčko. Nádhera. No a já se jdu instantně teda vrhnout dál. Půjdeme teda někam, kde teda samozřejmě můžeme něco s tím Chuckem udělat. Další lokace, kde s Chuckem můžeme zase něco udělat, je tady, v tady nahoře, když si to pamatujete, že jsme tady takhle byli. Takže opět to tady na pohodu sem zajdem, ne. Já měl špatný tlačítko zvolený do hajzlu. No a tak jsem tady znovu jdem na to, ne, já jsem, proč jsem vyskočil, já jsem fakt idiot. Protože když vyskočíte, tak vám to právě nefunguje, tahle ta věcička, takže to je fakt jako úžasný, fakt jako nechápu, proč furt to dělám. A jsem tam. Nádhera, počkej, takže já takhle teda můžu takhle na ně ze zhora se skočit, o ničem jiným to nebylo. Aha, no, takže to je totálně zbytečná lokace, chápu to dobře. A nebo to takhle můžete obskočit? Ne, nemůžete, to je škoda. Jinak to zlatý vejce, co tady teďko předtím měli, tak to vejce tady už dávno teda není, což je docela zajímavý. A tady se taky můžu teďko sem dostat, tady to vlastně můžu takhle úplně totálně skipnout a jít rovnou tady na ten slingshot, chápu to dobře. A já mám teďko takový dojem, že tady mám ty krásu dvě kaceny v jednom, protože se mi to tady nějak buguje a je to hodně špatný. Co to takhle má vochcal? Počkej, co se to děje? OK, počkej, můžu teda toho slingshotu, jo, asi můžu, vypadá to na to, že jo. No takže já teďko já se kompletně teda poničit ty prasata, aby jsme to tady nějak tady jako dali a jo, půjdeme rovnou dál. Tady máme teda taky další lokaci, kterou si pamatuju, že jsme tady jak mohli takhle krásně přeskočit, ne, že já jsem demen. Ale můžeme už konečně aspoň po těch schodech a můžeme jít rovnou nahoru. Ty krásně díky tomu, že mám toho čakat, tak tady mám takový jako zlehčení vždycky, to je strašně super. A hlavně se jaký dostanete k nějaký těm zlatým vejcům, že jo, který vlastně byste normálně úplně totálně nezískali. Je to super mít takhle toho čaka, no, takže parádička. No nicméně, já to vidím dneska na to lidi, abyste jen věděli. Já bych právě takhle za toho čaka to chtěl nejvíc prorašovat a potom bychom se teda vydali dál právě tam, kde jsme teda ještě jako nebyli v tomhletom levelu a případně bychom se když tak potom dneska ještě mrkli na něco jiného. A tím na něco jiného mám teďko mu dát na mysli třeba na to, že bychom se mohli podat na ten classic mod, jo, protože ten by mě mega zajímal, jak by vypadal. Ale uvidíme, kolik bude ale času, jo, takže pojďme se do toho mrknout, ale tady už v tuto chvíli jsme jakoby za chvilku končili, protože tady ty malinkatý prasátka si pamatuju, že byly úplně totálně na konci, protože tamhle, ano, tamhle, byl to vajíčko a tady jsme za chviličku zachránili právě toho Chucka. Jo, je tady Chuck, je tady znova, takže musíme toho Chucka nějak teda dostat, musíme teda právě jako pozabíjet tady ty ice piggy. To bude trošičku kruštější, anebo se na to můžu vykašlat, protože toho Chucka já v podstatě už zachráněnýho mám. Takže pro mě je to úplně totálně zbytečný a teďko za toho Chucka už konečně můžeme takhle tady právě jako něco dělat. My to vlastně můžeme proskipovat, můžeme jít přímo i takhle tady dolů, ježišmarja, no tak tady to bude pain, kámo. Tady vás bude, to bude šílený. Ještě jak mi tady furt dostane zpomaluje, tady ten, to na mě furt flušete tu jeho rýmu, to je fakt úplně totálně odporný. Prase podělaný, kurňa. A ty ledový jsou tak těžký do hajzlu, jak je to sakra možný, potřebuji nějakýho bombovýho nebo něco takového. S tím by to bylo jednodušší. Samozřejmě, že mě zabili, prostě ty kráso, to je fakt tak těžký tam. A nejhorší je na tom to, že vlastně s jediným, se kterým vy vlastně můžete bojovat, tak je právě hlavně ten červený, protože ten má právě nějakou abilitku,
na to, abyste teda dávali damage, jo, pořád nejde, že? Ten čak je spíš na tu rychlost a odolnost, no odolnost to ani jaky ne. Kurňa, kolik potřebujete hitu, abych vás tady konečně zabil, no hurá jeden. Počkej, co se stalo, najednou se mi to tady úplně stmavilo, co se děje? Jo, aha, až teprve jako teďko jsem prej čaka zachránil, jo. Jasně. No a já byl zase zabitej nějakým standard pigem. Ne, kámo. Kámo. Já jsem bagnutej. To mi ani neříkej. Ne. No sláva, konečně prasata jsou tady zničený. No, díky bohu. Jenom ještě musím asi dostat tady ty dva čuníky, které jsou tady nahoře, no. Ale to už takový boj není, protože čuštá to prostě, jo, to máme hotový. Ale co teď? Jak se mám teda skrze tohle to teda dostat? Protože tady teďko žádná, já nevím, jestli nějaká páka tady. Ne, ani žádná páka tady není, tak to je takový trošku divný, ne? No mi neříkej, že musím porazit kompletně všechny ty prasata. Sata tady, ježiši, prostě jinak se nehneš dál, no to je fakt úžasný, no. No jasný, že jo, najdou parašut pigí, jsou to si se mi děláš legraci, ne, kde jsou ty parašutický prasata? No jsou tady dole totiž, ježišmarja, no tak šup, pojďte na mě, no. A tady už máme dvě prasátka, nazdar, počkej, ne, potřebuji dát útok. Kolik těch prasat ještě bude, bože, hele, už se otvírá brána. Takže bereme čaka a jdeme se o toho vrhnout, jdeme, půjdeme dál, yes, ok, teď můžu asi proskákat, ne, vypadá to na to. Teda samozřejmě, kdybych se trefil, že jo, no, Ještě jednu tady cestu, hele, ještě jeden přes skok. Šup, dobrý, jsem tam. No jo, ale kde je ta páka? No hej, zlubu, se jste mě vej fláknout, děláte si legraci. Udělaný prasata mě štvou, ty krásu, to je strašný. Jasně, o což já tady toto budu muset takhle zničit, aby to spadlo dolů, ne? Já budu muset ještě něco pro to udělat, ale nebo se vím co. Tak zničíme tady tu věž, aby to po mě teda furt nestříli jak dementi. Věž je zničená, no ale co teď? Tady přece není žádná páčka, ne? Nebo aspoň já jsem teda předtím žádnou neviděl. Jaha, počkej, on možná bude něco tady, že má zase ty mrazouni, ježišmarja. Ještě do Vajzlu mražovní, vy jste fakt otravný jak svin, tady zatím podle mě bude páčka. Vajíčko! Oh yes, tak kdo to měl vědět, má takovýhle secret, je šílený. Možná, že páčka bude někde tady dole, já už to úplně totálně vidím, nebo já nevím, kde to mám hledat. Nebo je náhodou tady někde pod vodou? Počkej, já můžu dokonce i pod vodu. Ta jediný, co je, tak je nějaká úplně totálně šíleně obří ryba, když ta je pěkně hnusná. Můžu jí dát damage? Asi, ne, to je jenom kacena, to je jenom jako... Aby se neřeklo, že žádnou vyřídit ty prasata, oni jsou tak otravný, to je strašný. Stále nevím, jak mám tamhle ten most dát dolů, protože stále tady jsem a nedává se to dolů, já už jsem zabil všechny ty prasata a nic se neděje. Bohužel jsem to neviděl jinak, než bohužel jsem si musel dát creative a přeletit to, protože to evidentně nějak prostě byla nějaká chyba, to je fakt divný. Ale ou, oh, co to tady máme, vidíte to, evidentně to je další prak, budeme se zase střílet. Ojojoj, ale vidíte ty prasátka, no jo, ale jak tam narázensky mávají, no tak vás všechny já teďko dostanu, moje legrace konečně, aspoň něco pro mě. Teď ale to šílený, jak ten level je strašně dlouhý, jako je to fakt jako šílený. Takže hele, pojďme to vyzkoušet. Zkusíme ty balonky zničit, jo. Uvidíme, jak se mi to podaří, jestli se trefím do těch balonků a když se trefíme do balonků, tak jestli teda spadnou dolů nebo ne. Hele, balonky jsem teda zničil a jo, celý to spadlo, nice. Takže tam jsou teda další prasata s balonkama, takže prdá na pohodičku, hele, hezky se tref. Jasně, že hezky spadly, tak co ale dál, potřebujeme tady dostat nějaký jiný prasata. Štáme nahoře jsou ty TNTčka, můžu dostat ty TNTčka, ale zkusme to udělat, ale hezky do toho flákni. Ne, nezničilo se to, sakra, tak ještě jednou. Co tak, kdybychom si vzali tentokrát čaka, jestli má taky takovou speciální schopnost, kterou má vlastně v klasické hře, že jo. Hele, a pras. Bum! Nezničil se nic, to je divný. A nebo to můžeme udělat i u toho červeného, jako tím přemýšlím, možná bychom to mohli zkusit udělat i u toho červeného. A bum! No sláva, konečně se mi tady všechny pozabíjí, teda trval mi toho hroznou dobu, ale hele, můžeme se teda dostat tam, ale konečně. Tak já tam teda normálně teda přeskočím. Oh, ale už to má letý ve dvou, paráda. Tak to zvládnu, červený bohužel ne, no demen. No a my se jdeme samozřejmě mrknout teďko sem, jestli teda tady ty kamy teda samozřejmě můžu zničit, spíš to vypadá teda, že asi ne. Takže to budeme moci zničit podle mě s nějakým tím bombovým nebo s někým jiným, to je celý naprtno. A tak co se dá dělat, tu chvíli to teda jako nějak nevyřešíme, no. Ježíš, zase tady jsou ty lítající prasata. Ježíš, co to je? On mě schodil dolů. Máme tady dokonce nějakou trampošku, jasně, takže pomocí trampošky nahoru. Aha, tady se můžu dostat s čakem, takže já se vezmu čaka a prosím tě, dostaň se tam, ne? Proč to udělal blbě? A dostal jsem se tam a můžu ještě vejš, takže paráda. No, bych tam musel vyskočit, že jo. A ještě vejš můžeme, OK. Dělej, ale musíš se trefit, že jo. Tak se tref, tak seš dement, WTF, OK, super. A je, máme tady další tenhle ten prak, takže půjdeme zase střílet. A já mám takový domy si náhodou, tohoto není úplně totálně v finále, že už bychom konečně mohli být na konci tohohle levelu. To by bylo podle mě parádní. Ono jak je možný, že se nám tady ukáže nějaký boss, jo. To by bylo docela super, kdyby tam nahoře
byl nějaký minibosík. Tak jdeme teda vystřílet, no pojďme na tohle, takže hele, tamhle jedno máme, hezky dobré, zničil jsem to. Balonky zničeny, prostě jednoduše, teďko zničíme tyhle, hele, padaj dolů. No a teď už dostat jenom tady tyhle ty, ale pokud se střelit tamhle, koukám ten pro vás, tak je možný, že by se to mohlo celý rozpadnout. Pojďme to schválně vyzkoušet, no zatím mi to teda nepřijde, že by to nějak fungovalo, tak pojďme možná vyzkoušet teda se trefit právě spíš na ten kámen, to bude možná jasnější a jistější, ale uvidíme. Jo, tak to ne, ale možná s červeným bychom to mohli zvládnout, pojďme to vyzkoušet. Nepřijde mi, že by to zatím nějak fungovalo, což je docela dost napr. Nefunguje to na 100%, bude se s nějakým tím, s tím bombovým nebo něco takovým, že strašná škoda, že jo. Dobrý, tak pojďme teda vyletět tamhle úplně kompletně nahoru a uvidíme, co se teda dál bude dít, jestli bude boss nebo jak. Paráda, jsme teda tady, no ale fakt, že jo, to je ten král, který ukradl ty vajíčka, když má, má dokonce nějaký tyhle ty ozbrojený prasata, no to není dobrý. Se mi tady vysmívá do ksichtu, no co to je tohleto, ježišmarja. No jo, tebe dostanu, no, kámo, dělej. Počkej, on tam vyhodil jednoho nějakého vojáka, který ho asi nejspíš budeme muset porazit, takže jo. No, to bude zajímavý. Jáčky, on mi ukázal, že asi nejspíš, jak ho mám dostat. Mám teda po něm neustále teda jako se, jak to říct, potřebuji, aby on se trefoval do nich teda třeba TNTčkama. Jaj, střílej, střílej, chlapče, honem, hele. Hezky, bum, oba dva najednou. Že v tom případě já už jim taky můžu dávat damage, chápu to tak, nebo já nevím. Možná, že i jo, ale nejsem si jistý, ale vypadá to, že asi jo, no. Jaj, tref se do nich. Pěkně. Moc fajn není teda zase tak těžké. Já jsem čekal, že to bude teda daleko horší. Jo? Vy vlastně do nich můžete utočit i vy sami. A v podstatě jakoby se snažíte jenom, aby on se teda trefoval těma TNTčkama do nich, no. Protože to jim prostě ubírá další damage a je to prostě na pohodu jednodušší, že jo. Počkej, on už to je jenom jeden? Jak to, že tam ten je pryč? On zmizel? Nebo jako už zhebnul? Nebo nevím, co se stalo. Ale nicméně, už jenom teda trefujeme jen tebe, takže pojď kamaráde, ty TNTčka hezky na tebe necháme padat, jo. Tentokrát už neumřu, teď to bude totálně v pohodě. Hele, šup, bum, útok a yes, máme to. Podařilo se nám teda nějak mohl porazit a doufám, že teda nějaký majíčka aspoň jsme získali, jestli ne, tak to jsem naštvaný. No nicméně, ale on jde samozřejmě teďko teda ten král prasat do jiný lokace, kde ho teda budeme muset znova teda nahánět. No jo, jak mi zdrhá, hrozný, no. 615 tisíc, velmi dobře. Tak hlavní je, že máme teda jako první level konečně za sebou, ale teda ne, že ne, jo. Asi si přiznat, lidi, mám teda 40 minut záznamů v tom případě, takže to vidím asi, že tady to dneska i ukončíme, protože nevidím to teda na to, že bychom dneska dělali ještě nějaký jiný věci. Maximálně teda můžeme se podat na ty ptáčky, který se nám narodí právě z těch zlatých vajec. Tak pojďme zajít do toho daycareu, takže hele, jedno vajíčko, počkej, to tam nechci, sem chci dát další vajíčka, tak super, ale už se nám hezky vyjíhly vajíčka, takže pojďme mrknout nejdřív na tady toto vajíčko, co tam bude, ale tentokrát bílej ptáček, když to je roztobilej, a z toho druhého, jaký bude tentokrát, to bude červený, oh, to je cute, to je fakt cute, tak paráda, hele, já jsem spokojený, lidi, tady bych to viděl, že by to ukončili, pokud se vám videjko líbilo, chcete pokračování dalších Angry Birds v Minecraftu, tak hoďte like a uvidíme se zase někdy příště. Zatím, čus.